Sponzory jezdeckého magazínu jsou krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam, Kamír vše pro farmu, Strom, distributor techniky John Deere, zpravodajské portály o koních Equichannel.cz a Jezdci.cz. Vítejte při sledování dalšího pokračování jezdeckého magazínu EquiTV, který jsme dnes celý připravili v Hradišku u Slatské. V jeho první části se budeme věnovat sportovnímu centru mládeže, které uzavřelo právě při prvních dubnových závodech svůj zimní cyklus. No a v té druhé části pak se podíváme na zahajovací soutěž letošní Champions Tour. Velmi příjemné jarní počasí provázelo první letošní venkovní závody v Hradišku u Slatské. Od pátku 1. do neděle 3. dubna se tam konalo nejen první kolo parkourového seriálu Champions Tour 2016. Současně se jednalo o kontrolní skokové závody pro frekventanty Sportovního centra mládeže České jezdecké federace a také pro dětské jezdce, kteří se chtějí pokusit o splnění kvalifikačních podmínek pro účast na letošním mistrovství Evropy. Čím byly tyto závody významné, to již prozradí trenér skokové reprezentace dětí, juniorů a mladých jezdců Zdeněk Žíla. Tyhle závody jsou důležité především pro děti, protože loni nám kategorie dětí, kteří byli na mistrovství Evropy, tak nám ostaršela a všichni jsou teď v juniorech, takže vlastně kromě Markéty Míkové pozorujeme tady nový kádr z dětí, které vzešly z Poníku nebo jsou 12 a 14 letý, tak z tohohle důvodu jsou tyhle ty závody dobrý, že vidíme vlastně, kdo by tuhle sezónu na tu Evropu mohl jet nebo nás reprezentovat na mezinárodních závodech. Jako já jsem spokojený hrozně moc, protože tah s Edy Petrovičem byl vynikající, postavil krásný parkoury, stylový soutěže, kde on těm dětem všechno vysvětlil, je to hrozně příjemný pán, ty děti z něj museli mít dobrý pocit. Neměli pocit, že je to nějaký komisař, který dává jenom špatné známky, ale doopravdy se k ním postavil jako jejich kamarád. Myslím si, že jezdili uvolněně, ukázali svoji třídu. Mně se to hrozně moc líbí. O zhodnocení závodu v Hradišku u Slatské jsme požádali také trenéry Sportovního centra mládeže Romana Drahotu a Pavla Vachutku. Všichni splnili očekávání, u některých svěřenců spíš se jedná o kvalitu koní, což prostě v tomhle sportu je dosti zásadní faktor, ale já v podstatě veškerá očekávání ty svěřenci moje naplnili a jenom se musí trošičku uklidnit, nemít tolik emocí v sobě. Samozřejmě chtějí se hned na prvních závodech předvést, ale my jsme jim všem říkali, že jsou to tréninkové závody a že to nemusí být všechno úplně na 100%. Takže jako já z mého pohledu jsem velice spokojený z toho, co předvedli naši svěřenci na dnešních závodech. Rád bych vysekl poklonu panu staviteli Eduardu Petrovičovi, protože to je člověk, který si myslím, že má pro tohleto cit. S tímhle tím člověkem není potřeba se obávat nějakých prostě jako velkých nesrovnalostí. Brzy to samozřejmě je, protože my jsme neměli ještě šanci s těma dětma pracovat venku, ale tady my to trošku spadáme do harmonogramu. Každý měsíc jedno kolo SCM. A když jsme v původním plánu měli, že tohleto kolo uděláme v Martinicích, na které vlastně navazuje hned týden na to Linz, tak se to nehodilo zase do reprezentačního kalendáře těch dětí. Takže jsme museli volit jinou alternativu. Výstup budeme teprve zpracovávat, chceme udělat kompletní zprávu ohledně celého SCM, kde samozřejmě bude i odstavec tady k těmhletěm závodům. My finálně výstup budeme tvořit až při mistrovství republiky. Jo, pro nás je samozřejmě teď priorita s těma dětma udělat kvalifikaci na mistrovství republiky a na mistrovství republiky je dobře prezentovat. To si myslím, že by měl být náš cíl této další přípravy. Pojďme se již věnovat samotným soutěžím. Závěrečný den třídenního meetingu byla pro děti vypsaná soutěž na rozeskakování s překážkami do výšky 110 cm. Svou formu na začátku sezony v ní prověřilo 8 dvojic. Až ze Zlínské oblasti přijela do středočeského Hradiška Tereza Matoušová. S koněm Vocadero P během své jízdy dvakrát chybovala a umístila se na 8. příčce. 6 trestných bodů do cíle dovezla Natálie Nenko na Penelope, což je dvojice, která je pro změnu ze západního cípu České republiky. Jejich výsledek stačil na 7. místo. Jedna chyba uzavřela cestu do rozeskakování Elišce Hasnedlové s Evitou, která nakonec dojela celkově 5. Do rozhodující části soutěže nastoupily 4 bezchybné dvojice ze základního kola.
Podle startovní listiny okusila jako první zkrácený parkour rozeskakování Lucie Melmerová s Loretou a laťku nasadila velmi vysoko. Ani jednou nechybovala a její čas měl hodnotu 44,54 sekundy. Skvěle se dařilo Tereze Svobodové, která dojela základní parkour čistě s dvěma koňmi a měla tedy dvojitou šanci na vítězství. První rozeskakování absolvovala sedle Kalipy T bez trestných bodů. Čas byl však o 2 sekundy pomalejší než v případě předešlé dvojice. Další z jezdkyň, která měla možnost překonat Lucii Melmerovou, byla Kateřina Svěráková s Leonou. Také ona ani jednou nechybovala, ale čas 49,31 sekundy na vedoucí dvojici nestačil. Ke slovu se po druhé dostala Tereza Svobodová, a to s koněm Terizet. Výborný dosažený čas svědčil o tom, že nechtěla soupeřce ve vedení nechat nic zadarmo, jenže jedna chyba na překážkách ji nakonec odsunula na 4. příčku. Lucie Melmerová si tak s Loretou udržela vedoucí pozici a mohla se radovat z vítězství v testovací soutěži pro jezdce ve věku do 12 let. Všechno nám vyšlo, na opracovišti nám pár skoků nevyšlo, ale tady to vycházelo všechno dobře. Druhou věkovou kategorii, kterou se Skoková komise České jezdecké federace rozhodla otestovat v Hradišťku Úsadské, byli junioři. Již do nedělního závěrečného klání nastoupilo celkem 15. Překážky byly postavené na výškách do 115 cm pro mladší juniory a starší juniorská skupina skákala přes překážky vysoké do 120 cm. Pravidla umožnila Tereze Svobodové odstartovat v této soutěži stejně jako v té dětské s dvěma koňmi, Katalpou a Midlandem. S oběma dosáhla téměř shodného výsledku, když se s jednou chybou a rozdílem pouhých 20 sekundy umístila na 9. a 10. příčce. Další dvojicí, která absolvovala parkour s jedním schozením, byla Magdalena Roubíčková a Lorano. Jejich čas byl však kratší a díky němu dosáhli na 8. místo. Jedna chyba potkala také Denisu Hikovou s klisnou Mercy. Zvolila však svižné tempo a v čase 74,4 sekundy dojela 7. Nejrychlejší základní kolo ze všech účastníků ovšem zajela Vanda Tmějová. V sedle koně Gillian Taurus Trans protnula cílovou čáru v čase 72,53 sekundy. Jenže také jí se nevyhnulo jedno zaváhání a zavřelo jí cestu do rozeskakování. O vítězi se rozhodovalo mezi 5 bezchybnými juniory. Eliška Hasnedlová v sedle Konkyry nazbírala v rozhodující jízdě 7 trestných bodů a dojela 5. Linda Portychová s Pontevinou se dopustila chyby 1. Z dvojic se 4 trestnými body v rozeskakování byla nejpomalejší a brala tak 4. místo. Stejný počet trestných bodů za jedno schození si připsala také Sára Roubalová s Grandusem. Ta zvolila rychlé tempo, projela cílem v čase 49,7 sekundy, což stačilo na pomyslný bronz. Jednu chybu měla i Nikola Přibylová v sedle klisny Luizy. Dokončila ovšem ve výrazně lepším čase než ostatní startující a čekala, jak si povede poslední dvojice nastupující do rozeskakování. Tou byla Denisa Vegrichtová a Phoebe. Mělnická juniorka zvolila jízdu takzvaně na čistotu a vyplatilo se jí to. Čas byl sice přes 50 sekund, ale jako jediná během své jízdy nechybovala a svým soupeřům tak ukázala záda. Mně se tyhle závody hrozně líbily, myslím, že se mi docela dařilo už od pátku a ty parkoury je vidět, že to je něco jiného, než jsem zvyklý, ty oxery jsou opravdu širší, ale tak já jsem spokojená. Neskrácený videozáznam zmiňovaných soutěží a celé rozhovory s respondenty najdete na internetových stránkách naší televize www.equitv.cz. Soutěže dětí a juniorů máme úspěšně za sebou. Tuto chvíli se půjdeme podívat na vrchol celého třídenního meetingu tady v Hradišťku Úsadské na zahajovací díl Champions Tour. Ale ještě předtím pro vás máme malý kvíz. Vrcholnou soutěží prvních venkovních skokových závodů v Hradišťku Úsadské byla v neděli 3. dubna soutěž zařazená do seriálu Champions Tour 2016 na stupni obtížnosti ST s jednou hvězdou, kdy parkourové překážky dosahují 135 cm.
Z 32 dvojic na startu dokázalo překonat základní parkour bezchybně 10 z nich a tak o vítězi a prvních bodech do žebříčku série se rozhodovalo v rozeskakování. Velmi dobře si v závěrečné části soutěže počínal Jan Novák v sedle Klisny Calor DT. Bohužel jen do okamžiku, kdy omylem podruhé přeskočil kolmý skok v barvách pořádajícího klubu TJ Eku Skinský s číslem 12 a byl tak podle pravidel vyloučen. Jedno schození potkalo v rozhodující jízdě Andreu Halíkovou na koletě a protože ani její tempo nepatřilo k nejsvižnějším, bylo z toho 9. místo. Zdeněk Žíla dokázal základní parkour absolvovat čistě s dvěma koňmi, takže měl dvakrát šanci promluvit do pořadí na nejvyšších příčkách. Skalou mu to nevyšlo a s jednou chybou dojel 8. Sedmá skončila Barbora Vojtková s koněm Quilago. Dovezla si také 4 trestné body, nicméně z chybujících účastníků byla nejrychlejší. Naopak opatrně jel Jan Studnička z Datasys Denis. Na překážkách nechyboval, ale čas stačil až na 6. příčku. Jezdec měl však možnost pokusit se o vítězství ještě s druhým koněm, se kterým měl výhodu posledního startujícího, ale o tom až později. Rovných 45 sekund ukazovala časomíra, když projela cílem rozeskakování domácí Dominika Hrubešová s řepcem Lucky 23. Jezdkyně na překážkách nechybovala a výsledek stačil na 5. místo. Bez trestných bodů dokončila svoji jízdu Kateřina Málková, která sedlala Klisnu Čintu. S dosaženým časem se navíc vešla pod 44 sekund a dojela 4. O pouhých 10 setin sekundy rychlejší pak byla Denisa Wegrichtová na Klisně Violet a protože ani ona na parkouru nezaváhala, znamenalo to pro ní pomyslný bronz. O nejvyšší příčky se však utkali dva muži. Bezchybnou a velmi rychlou jízdou nasadil laťku vysoko Zdeněk Žíla s hřebcem Dominkou B. Jeho čas v cíli měl hodnotu 38,9 sekundy. Posledním jezdcem, který mohl první místo získat pro sebe, byl Jan Studnička na koni Datasys Corcovado. Věděl, že musí jít čistě a v čase lepším, než měl Zdeněk Žíla. To se mu nakonec podařilo. Nejen, že nezaváhal na překážkách, ale čas největšího soupeře překonal o 2,5 sekundy. Prvním vítězem seriálu Champions Tour 2016 se tak stal Jan Studnička před druhým Zdeňkem Žílou a třetí Denisou Wegrichtovou. První dojmy jsou, že doufám, že to nebude první vyhrání z kapsy vyhání. A uvidíme za týden, snad ne, ale jinak samozřejmě radost. Pokud se chcete podívat na celý průběh soutěže, klikněte na naše stránky www.equitv.cz, kde jsme pro vás připravili její neskrácený videozáznam. Do pondělí 11. dubna 12 hodin s námi opět můžete soutěžit prostřednictvím SMS o nákup za 500 korun v e-shopu Bukefalos. Stačí správně odpovědět na soutěžní otázku, jejíž řešení je jednoduché, pokud jste pozorně sledovali dnešní magazín. Soutěžní otázka zní, kdo vyhrál první kolo skokové Champions Tour 2016 v Hradišťku Úsadské. Za A Josef Pařenica nebo za B Jan Studnička. Odpovědi posílejte formou SMS ve tvaru Q mezera odpověď, to znamená Q mezera A nebo Q mezera B na telefonní číslo 900 11 10. Cena SMS je 10 korun včetně DPH a počet SMS z jednoho telefonního čísla není omezen. Přesná pravidla soutěže najdete na www.jezdeckýmagazín.cz nebo www.equitv.cz. Stejně jako vždy, i dnes bude závěr magazínu patřit pozvánkám na jezdecké akce následujícího víkendu. Venkovní sezona se s příchodem jara rozeběhla naplno. Kamera EquiTV nebude ve dnech 7. až 10. dubna chybět v Martinicích u Březnice, kde se pojede Mercedes-Benz Spring Cup 2016. A jelikož Martinice u Březnice budou hostit v letošním roce hned několik vrcholných akcí, budeme pro vás zjišťovat podrobnější informace o jejich přípravách. Prozradíme vám je již příští čtvrtek u dalšího dílu jezdeckého magazínu EquiTV, u jehož sledování se těšíme na viděnou. Sponzory jezdeckého magazínu jsou krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam, Kamír vše pro farmu, Strom distributor techniky John Deere,
zpravodajské portály okolních equichannel.cz a jezdci.cz.